Chtěl bych vám jenom upozornit, že přes 60% mých diváků mě neodebírá, takže bych byl rád, kdybys zanechal odběr a dal si zvoneček, aby ti neuniklo už žádné další video. Takže čau lidi, já vás dám u dalšího videa ze South Knight. A slíbil jsem to, co jsem slíbil v minulém videu. Vymaxoval jsem tady našeho kamaráda. To tady ještě upgrade na 5000, ale to je tak vedlejší pro ten power. Každopádně si ho vezmem a uvidíme, jak to dokáže teď jako zvládat, jako jo. 6 a 4, kámo, to není moc dobrý. 500, super. A máte připravenou jednu věc. Kamaráda. Dalšího kamaráda a to dělá co? A to, že není to, tak to zalejem. To zalejem. A kolem to zalejem. A něco zasadíme. To, že bych tady znovu zasadil, ne, tak ne. Iron Wool. Klidně. Jo, Iron Wool, to bude nejlepší. Jo, až je zalít. Tam to si zalít jenom. Super. Tak. Ten musí čest koupit tvoch. Tvoch nebo jak se to jmenuje. Kam, ten mám fakt málo questů. Bad luck. Interesting number bonus. OK, beru. Když to není sice jako moc happy, jako bad luck, že máme jenom jeden ten a potom... Vždycky to jsou podle mě dvě negativní a dvě jako pozitivní. Dle mého úsku ovšem. Jak máme kamarády, jej. Nevím, já vyfotil mi to už. Jsem podívám do galerie, jak to vypadám. Chápete, já bych chtěl to pěkný náhledák. No to mi to zvládá super. Tomu já už nechci, chápeš? Já vám nechci mít. Super. Tak. Kamo, proč mi to seká? Už na nás srané. To jsem asi pětkrát natáčel. A pokaždý se mi to vypl, tak snad jsme jako u Rickyho a Mortyho. Takže chápete, asi moje to. Asi pětkrát se mi to vyplo. Op. Co vám z toho vypadne? Laser. Bam. Jo. Což nám je úplně momentálně k ničemu. Já už jim jak myslím, že tam je Kamo, to je super zbraň. Tak jo. Tak jdeme do portálu. A snad nám tam bude nějaká dobrá věc. Tak kterou si můžeme vzít, jo. Ukaž. To ujde, ale jenom když máme luk a s lukem se je moment dobře jako jo. Ten ovšem pokud luk dostaneme jo. Tady máme laser a chicken metal. Ua. A ty? Já mám takový skot. Tak jo. Super, jdeme zase do bonus roomu. Vlastně máme 15, nemáme. To je nejlepší tam. Škoda. Box Snowman. Nevím, jestli jsem to ukázal v minulém videu a to tím pak neumím. Hop. Hop. Tak to, zabiju tě, hop. Hop. Kamo, to ke mně překvapuje, že tady není bonusům. Jako další bonusům, jako jo. Tak jo, letíme dál, nebo portujeme se, nebo já nevím, jdeme dál prostě. Jedna trojka. Jamo. Hop, hop. Kamo, umíráme brutálně teď. Jsme vůbec nelíbí. Ovšem, komu by se to líbilo. Tak jo, prosím, já bych chtěl nějaký díl. Prosím. Jo, to je chtěl. Jo, asi mi to pomůže. Bude to ubíjet tomu kaseti. Přesno, a jízda na preseti. Tak máme vlastně jako tady tu, vlastně. Kámo, já chci tato sítě. To je zažížena velice dobrá kartička, kterou vám možná ukážu v příštím díle. A to je to, že... Víte to, poskyte si do příštího dílu, až budete více nahypovaný. Hop, hop, kill. Hop, hop. Super, umři. Super. Tak je další bonus strom, super. Dneska mi vynahradí za toho.
za tohle tohohle... prase. Za tohle to prase. Prostě za tohle toho prase. Jako porta, co tady máme teď? A shielding. To mám i v reálu, ne. To mám jako power na tom... Na, ne, to mám na tom prvním, na tom základním dance and power. Což je velice celkem užitečný, když o tom takhle přemýšlím. Tak, kamo, co tady děláš? Reset buff. Nevím, co to dělá, ok. A já jsem neměl... Jo, super, já myslím, že zmačka ten... Ten power, chápete? Proto bych se sedl z toho preseta. A to ovšem ne. Takový snipe na dálku. Hop. A. Hop. Takže... Hop. Tady máme. Bionic Ref. To nechci, takový stračky nechci. Tak jo. To je breakfast, to nevím co dělá. To bylo mě ty kulky jak vyletí vždycky. Což já vůbec nevím používat, ale to, teď, to se momentálně nepatří. Vlastně patří. Ne, to tomu dá takové shield, nebo já nevím co to je. Dejte mi do komentářů co to je. Easy. To je všechno ničem, to se na pohodu. Jako další bonus room. To si z radosti vezmu. Ne, nechci díky. To je to nechci, když mi to spawnulo toho. Ale to jsme pak zbytečně vyhodili prachy. Bude ten breakfast, tak já vedem. Tak jo, a jdeme na bossáka. Co on nám to dá teď? What the fuck? Nechápu. Teď vůbec nechápu, proč nám to dalo... Proč nám to dalo power, další. Počkej. Aha, pak jsem se vyresetli ten jeden buff, už to chápu. Co dělá ten týpeček, ten dealer drog. Mě zdrogoval, že jsem zapomněl na svůj power, a teď mi dá death. A máme prachy, tak super. Bohatí lidi vyhrávají. Hammer. Nechci. Hammer fakt nechci. Jo, další prase. Tak. Hop, jdeme si dál. Super. Takhle, jak jedu na prasetí. Uvidíš, jak pojmenu to video. A bude tam to náhle do prasetí. Nějak pokusím. Hop, hop. Já tam nechci, tam fakt nechci teď. No momentálně jakože fakt nechci. Ale víte, proč. Pokud jsem jí starý, jako sledující, tak víte proč. Pojď, jestli chcete vědět, tak se podívejte na předložit videa, protože... Nejí mít v kartě. Teda ve seznamu videí, promiňte. Tak jde se na bossem. Kamo, jo. Umři a přestan se healovat. Když se bude dopravný pěkně. Hop, umři. Umři. Ještě mrtvej. Jsem bylo teď fakt práce jako jo. Katana. Teď. To jsem strašně happy jako jo. Tak, to nám se nějak... Tam panáš.
Ne, neko. Ne. Čekám. Jo. Tak super. Jako fakt super. Já jsem mu zpátky tohohle. A jdu dohrát tuhle tu zasranou hru. Protože ta série moc nebaví, ale... Sice máme každý jako nový věci, jo, ale... Tak jako už to není jako ono, jako z té starší díly, jo. Tak jo. A umřím. Hop. Tak jo. Hop, pitvoch nechci. Když bez ní bez pistole by to bylo dobrý, ale nechci. Tak jo, co ale tady, kámo, já nemám prachy. Proč mi tohle něco vyvrářit spolu? Do tohohle, když nemám prachy. To jsem jako ty prachy někde načítovat. Takže čítovat se nená, sami chtěl bych čítoval. Ty vole. To je tak, aby se měl jmenovat Cheating Simulator. Ty vole, to nesalku. Duše rytíř, nebo já bych se jmenoval. Takže odolnost proti ohni bude super, fakt. Je, chceme. Odolnost proti ohni je to nejlepší, co vás tady může potkat. Krom odolnosti jedu, ale to se nepatří. Když oheň máte taky všude, ale nejčastější je ten jed. Hop, umřím. Super. To jdeme si pro další bedničku, co máme. Revolver, to je velmi štít. Ten dává fakt na jedno reální ty lidi, jako jo. Já nevím, jestli tomu mám říkat lidi, jo, ale fakt to dává na jedno reálno. Kámo, já nemám prachy, dokážete to pochopit. Tak mám čítovat. Ale dívka mě se nechce čítovat. Já chci ten toho dohrát poctivě. Kámo, to taky rozmetalo. Hop. Umřit. Zvuk mi připomíná jako nějaký útoční spušky nebo něco takového. Tak jo, dál jdeme dál. Bec das mod. Co to se kam? Nebudu to řešit. Já dneska už nechci řešit nic. Tak, hop. Tak, už je super. Tak to je jeden poslední. Jo, pěfa za malání, bych věděl, kde je. Tomu se fakt říká good guy, good guy. Jo, a ty to ještě napálem do tí zasraný koule. OK. Dokážu žít bez toho jednoho života, chápete? To je pětka, nechci. Já chtěl, že o nic neočekám, tak nechci pak. Ten je co? Že jí zrovna prostě nemáme prachy, bohužel, kámo. Procent si dělá to ně píču. Tak jdeme. Teď se mám omlouvám, že to bude trochu lagovat, jo, ale chápete to na nabíječce, bude se to lagovat, jo. Komu kdy se lagoval, nelagoval mobil, když jsem mu nabíjel. Pravděpodobně jenom mě, ale... Pravděpodobně všem, kromě mě, jo, ale... To je to, že mám na hovno pěkně mobil. Je, proti jedu, to se bude hodit. Super. A jdeme dál. Umři. I když by se momentálně hodilo proti ledu, jo. To nejméně, co se objev, jako co je užitečně, na to ty potřebuju. No, I don't like. Super. Tak jo, když mě hitujte, jak chcete. Ok, tady máme co? Rouge, jo. Status of Hive. Nechci. Fakt nechci, já... Nechci. Tenhle ten rouge je pěkně na piču. A to jsem se ponaučil. V mnoha ohledech, jak už v na kameře, tak i mimo kameru. Kamu nemůžu věřit, že tomuhle fakt, že furt s tímhle ubírám. Kamu, umři! Pičo, umři, ty taky, umřete všichni. Všichni umřete. Jednoho dne se ní umřete, tak proč to neurychlit?
Tak super. To se máme pro Bednus a to bude nějaká dobrá hra než Revolver. No tam to se pro Organic. Jo, Magic Fragman Purple. Se bude hodit. Tak. A jdeme zpátky do portálu a jdeme si to rozdát s panem bosákem. Za to bude ten Snow King, nebo jak se jmenuje. Bude to nefak primitivní. Vůbec mě nepadá se dvakrát. Vůbec. Posledně ještě ten zaslaný králík v minulém díle, pokud se neviděli. Můžete se podívat na stránkách mýho kanálu. Tak. Op, jmenuje se to. Kamu, já nemám... Nemám manu. Jsem pěkně řetí, já nemám manu, sakra. OK. Kamu, já nechci asasína. I když by se to hodilo proti bossovi. Tak jo. Za 19 jsem měl krát 4 goldy. A tady byl takhle svaně. Ne, tebe bude nává, budu muset prostě. Op, op. Umři. Super. Spirit Cannon. Nechcu. Kamu můžeš? Hop, hop, down. Ne, ještě nejsi down, jo. Umři. Hop. Kam, sereš mě? Super clear. A ty jdu do bany. Tam. Restore. To mi přidal 40 many, jo. Byla spíš v náboju v tomhle případě. OK, tak co to máme? Snowman King. A. Umři. Nikdo tě nemá rád, umři. A, je to chyba úplně jako profík. Ne! To nenávidím, tenhle ten jeho útok. Kamu je down. Vypadly z něj dvě věci. Carrot seed a Tiber. Kamo, co mi z něj, pane? Ice Spike, nechci! Při. Na to z toho, kamo. Super. Už mám dopřenuje hápka při každém kritiku, to je fakt super. Víš, že bys nás mohl koupit. Heal! Jo! Super, proč ne? Hop! Kamo! Musíš mě furt hitovat, kámo. Víš, jak je to depresivní, když je furt někdo hituje jako úplně kretén. Kámo, Void Sword. Watcha. Ten úplně na hovno. Kámo, co nic nepopadne. Timber a Iron Stony. Jo, třikrát Iron Stony, to se fakt hodí. Tam pan. Uzina! Yes! Uzina je moje spása. A. Jo, uzina je fakt moje spása, teď mi málem... Teď mě mám zabele. Jen co jsem získal uzinu. Tak, super. A jdeme do portálu. Tak, op. A teď by mě zajímalo, co se stane, kámo. You need Angronen Elite Bosset in normal mod. Počkej, to je normal mod? No tady je snad ještě jiný mod. Kámo. To mi nějak trochu nelíbí. Každopádně slyšel jsem, že tenhle má dva konce, tenhle ten příběh. Když nechápu, jak když tady furt jo masakujeme skeletony a nikam to nevede. Kam? Nothing. Ještě jenom. Organic materiál. Super. Poslední je... Oh, healing potion, super. Healing potion je moje spása. Díky bohům. O, oh, tak kámo, ten útok byl fakt předpovídatelný. Kámo, umři! Jo, a umřu já. A, jsem zpátky. Umři. To je hrozná ta přesnost uziny. Jak jako fakt dobrá.
Jako nic tě nestojí. Super. Riper. Kámo. Já chci Riper. To je na epická zbraň. Ať máte ještě na ní brutality mod. To je maso. Věřte mi, to byste vážně nechtěli u toho bejt. You can get permanent buffs by upgrading items. Ok. Kámo, máš tady něco za míň jak 5? Teď vám ukážu. Riper v akci. Vidíte? Ten během ani ne 5 sekund jsem je dal. Healing, super, teď na ho fakt ale nepotřebuji, nebo jsem ho potřeboval, teď nevím, jestli jsem měl. Jo. Kamo. 43 goldů si ze mě děláš piču, ne? Ty vole. Tak teď jsem fakt nasraný, všechno je drahý jako prase. Fakt ekonomika je vážně dneska příšerná. A nebudu se dneska o tom bavit, protože jsem se bavil o tom v minulém díle. Že komitka je rodna, že činí ti prachy, ani to je nemá. Kam? Tahle ta svině, ta nejhorší svině ve hře. A teď, že je takhle hitová přes zde těma zbraněma. Kam umři. Když už umří, super. To je nejlepší na těle hře, že můžete takhle hitovat s toho. Spike knife. Jo, kamo, to radši nebudu ani chtít, jo. Já s tímhle tím fakt mě fakt nebudu, to mi věřte. Ach jo, tak jo. Pane se toho modí, že si to uchopím do ruky, protože... Dal se sebe hodit. Že se to uchopím do ruky, protože potom za to mám achievementy, chápete? Objevil si všechny zbraně, super. Bad pistol, jo, za 16 goldů bad pistol. To je strašně... Pěkně na hovno, umři! Jsem teď fakt nasranej, jako Číňani při setkání, jako Kim Jong-un při setkání s Trumpem. To musí být taky pěkně nasranej. Nikdy neví, jestli na něj schodí atomovou bombu, a to si myslím, že se bojí i Trump. OK. Kámo, tady je úplný hovno, to nechci, ani jedno. Když taková se by něčemu mohla být, ale fakt nechci kvůli ní riskovat život. Když mám uzinu a Riper, jo, ale... Kámo, tebe si s radostí vezmu, když máš za 17 goldů, jo. Kamu zase jsem na zgoldu, víš kolik to stojí za mých dobrých let? Na to si koupíš jednu dvoulitovku dobrý vody. Umři. To je naštěstí, že mám, že jsem imunní proti tomu. Že jsem imunní proti jedu. Jedu a ohni. Já snad doufám. Doufám, že. Jo, super. Umři. Ty, umři, safra. Myslíte si, že mám na tohle to natáčení čas? Jo, mám čas celý den, ale nemám čas se tady vybavovat s nějakým týpkem, který se mě snaží zabít, jako fakt ne. Kdo by měl čas se setká s týpkem, který ho chce zabít? Jako čas by já to měl, jo, ale kdo by chtěl jít za týpkem, který ho chce zabít? Tam dáš. Stuff of Illusion. Kamo. Stuff of Illusion je fakt open. Když moje iluze už je dávno mrtvá. Takže to asi pěkně na hovno. Op, umři. Ale součástka. V jednom díle jsem si toho nevšiml. Op. Tady ještě nikdo. To je ten zmrt. Super. Tu svoji zbraň si vezmu nenazpáte, ale ten Stuff of Illusion je fakt... Je fakt na hovno. Tak pojď. Tak. Op. A. Uhním. Super. O. Kamo, ten sobou fakt smrtelný ne. Lak. Ubral mi pomalu všechny shieldy. Přestan se krýt, to je jen praskavy. Nevím, jestli se to rozedapá, já mám... Počkej, vůbec nepožívám vůbec tu Riper. I ta Riper je super. To je podle mě nejlepší zbraň na blízko, co můžete mít, jako jo. Nechám, nějaká zbraň pro boj s bossem, nějakou dobrou zbraň boss. Cleaner. Komu? To může být dobrý. Tak jako, Riper je fakt super. Umři! Jaký umři? Když vybuchneš potom, umři!
jo, ten výbuch musí být fakt dobrý. A to by se hodilo prostě tak, umřeš jednou, poprvé umřeš a vybouchneš. A zabije to kráče kolem tebe. Jo, vlastně ty příšery kolem tebe. A potom se ještě, a potom se oživíš a máš vyhráno. Umři. Heal pot. Super. Co máme v bonus roomce? Tak. Vypadne. Jo, dobře, bude to jako jak hovno, ale tak jako super. Bo super. A teď se jde na bose. Jaký boss nás čeká? Nevím, dokážu přečíst jeho jméno. Kamo, ten nic nedělá. Kamo, nic nedělá. Jo, vlastně, kamo ukáže, tak to vybouchne, jo. Hop, umři. Pomeňte lidi, že takhle tryhardím jako jo, ale... Kdo by netryhardil? Kamo, to je fakt deprimující ty výbuchy. Aaaaaah! Kamo, umřu, já umřu. Já nemám manu. Si se mě dáte hovado. Umři. Ne! Kdo si ze mě děláte srandu? Jako fakt? Víte, co já za to video ukončil. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, případně odběr a u dalšího videa čau.